když mi byly zhruba 3 roky, tak mě vzali do nemocnice. Ne, a nějakým způsobem mě tam psychicky zdeptali tak, že jsem se vrátil prý úplně jiný. Začal jsem brát antidepresiva, ty jsem bral údajně do nějakých, nevím, 12 let nebo do kolika. Začal jsem zadrhávat a to zadrhávání, koktání bylo takový, že to nebylo mezi kamarádama ve skalách, ne? Ale bylo takový, že jsem někdo koukal, když jsem se koncentroval nebo takovýhle věci. No a teď jsme byli různě prostě u logopedů a tak a oni radili mámě, ať dělám něco, v čem jsem jiný, v čem jsem výjimečný a že potom toho třeba nechám. Takže jsem začal trénovat, jo, fakt jako cvok. Opravdu to bylo třeba denně 3-4 hodiny klidně úplně. Díky tomu jsem začal víc a víc věřit, viď? No a teď vlastně už nekoukám skoro vůbec. No a to, že díky tomu, jak má člověk nějaký komplex nebo něco a pochopí, jak to vlastně je, že vlastně když je v něčem jiný, tak jsem díky tomu vlastně mám i fitko, díky tomu mám vlastně peču ty koláče a všechno. Jsem jako vděčný vlastně za to, že jsem teda takovouhle věc měl, díky tomu jsem takový, jaký jsem, ne? Že vlastně já mám furt jako nějaký pocit, že něco musím dělat, že něco musím dělat výjimečného, že jsem na tom jakoby závislej. To už nejeden trénink, to bylo super, to bylo úplně prostě uragán, déšť, jak hovado. A já jsem si ten den řekl, že udělám 1000 chybů, ne. A já jsem ty voro prostě říkal, jak to mám udělat, či jak hovado, ne. Prostě tak jsem vlez na hrazdu, ne. Ty jsem si prostě vzal nějaký rukav, co jsem tam nošel, ty jsem tam dělal chyby. A po 4 hodinách mě chybilo třeba asi 100, byla úplná tma. A oni už mě volali, že musím zpátky zase na dotěrku, ne. Tak jsem ty zbělejch asi 100 chybů rozchyboval na tom, ve sprchovém koutě. Abych udělal těch 1000 jako. Ono je problém, když ten schyb, když se podíváš takhle, ten schyb má vypadat jako takhle, ne. Tady seš tady, tak bys měl mít jako břicho zaťatý, ne. A ty si myslím, že ty normální schyby, který se dělají, tak se dělají takhle. Skoro všichni dělají takhle schyby, oni co dělají záda, ne. A takhle to nemá být, ne. A samozřejmě vytáhneš víc takhle, já taky vytáhnu víc takhle, to je normální, ne. A ty bys měl být prostě takhle, a takhle bys měl jít nahoru, takhle, ne. A problém je, když seš tady, tak se podívej, že tady to vlastně fakt to končí, ne? Že máš tady jako takhle hrazdu, ne? Ale abys to udělal níž, já si nevím představit, tam už já už mě tam nepustí, mě to pustí, tak OK, takhle, já se chápeš, já se dostanu níž, ne? Ale abys byl tak, jak máš být, ne, tak je to fakt těžký, jako ne. Udělej nejdřív 30, nejdřív se nauč jeden schyb, to je základ, jeden schyb. A když se ho naučíš, což trvá dlouho, ne, tak potom dělej série a až jich uděláš 30 000, tak za mnou přijď a budeme pokračovat. Ne, ale to stejně jako když se učíš chodit, ne? Nemůžeš najednou začít chodit, že jo? Musíš udělat nějaký počet kroků, že jo? A co když je doplňku výživy, to je to stejný, jako, že jo? Já jsem toho vyzkoušel tuny, jakýkoliv doplněk výživy mám vlastně gratis, to není vůbec žádný problém cokoliv si vzít. No ale opravdu za ty roky, co jsem, já jsem, nevím, třeba kreatinu jsem snět, já nevím, kila, možná 10 kil, já nevím, ne. A já jsem si psal přesně deníčky a jako nula změna, ne? Cokoliv prostě člověk řekne, tak prostě nevěřím tomu, že to lezec musí brát. Tomu já prostě nevěřím. A stejně i u toho extrémního výkonu, kdy vlastně překonávám světový rekord, ne? Tak tím fíky, čokoládu, dám se do toho kafe, jako vůbec jako nic speciálního, že jo? Takže a já nechci podporovat právě takhle ty firmy, které to jenom napíšou na to, že prostě musíš tohle vybírat, jestli to nebudeš brát, tak nebudeš tohleto a tamhle to bude ti chybět tohle. Ne, to vůbec. Vzhledem k tomu, že vlastně jsem měl nějaký ten komplex díky tomu koktání a zlídnul jsem se v takových těch slanatých chlapek, takových těch, jak všichni známe, Rocky Balboa, že jo, Sylvester Stallone a Jean-Claude Van Damme, tak vlastně díky tomu, že dříve nebyly žádný tréninkové metody, neměly žádné knížky, nebyl YouTube, nebylo nic, tak já jsem vlastně se inspiroval těma filmama, což vlastně je hrozně směšný, když se na to dívám zpětně, ne. Takže já, když jsem vlastně trénoval rozštěpy, tak jsem trénoval úplně stejně, jak to dělal Jean-Claude Van Damme, ty vorovko, já ty Tiger, ne. A máma vždycky přišla, co se tam děje, tam řval mezi židlema, ne. A tady mám úplně všechno, prostě, co jsem jet, jaký tohle, jaký trénink. A všechno jsem si takhle psal, ne. A takže já se teď musím, jaký jsem dělal věci na kolika centimetrech, kolik minut a blablabla. A takhle to je úplně každý den. A takhle mám všechny. Takže za ty roky můžu jako opravdu říct,
že to, co funguje perfektně, ne, tak není tréninkový plán. Ale je to, že když se člověk ráno probudí a je silnej, tak má cvičit sílu. Když je slabý, tak se má to výbornou, teda si buď nebo si dát nějakou vytrvalost, ne. A já jsem to zhrnul do dvou věcí, ne, a ta jedna věc je, že člověk musí vědět, co chce přesně, ne, a potom musí jíst, že jo. A to ostatní už je jedno. Takže jestli jsem spal víc nebo míň, nebo jestli tohle. A když jsem přesně věděl, co chci, tak to tělo si k tomu jako dostane samo nějak. Prostě vždycky si pomůže. A jestli děláš opakování 5, 10, 20, 15, 1. Takže já jsem se naučil ten trénink velmi zintenzivnit a dokonce jsem to testoval na sobě, takže jsem trénoval dvakrát až třikrát týdně, zhruba tak podle mě roka půl. Jsem trénoval fakt jako 20 minut, jsem si dal stopky a jsem 20 minut trénink. A vlastně ty výsledky silový i jako svalový, jakýkoliv byly úplně stejný, ale lepší, než jsem trénoval hodiny. A já jsem vlastně, když jsem se poprvé stál vicemistrem republiky v lezení a vyhrával jsem mraky závodů, tak vlastně z těch pětihodinových tréninků, který jsem dělal, jsem to zintenzivnil na fakt jako 3x, 4x týdně 20 minut boulderingu a jsem tam nějakýho lezení, ale ten boulder není jako boulder, jak se dneska leze 4 kroky. Já jsem měl bouldery o 20 až 100 krokách, já jsem se nedělal nikdy méně než 20 kroků, ne. A jak jsem prostě trénoval, ladil formu, tak si představ, že máš úplně superovou vyladěnou formu, ty prostě drží dietu, vážil jsem fakt jako málo. Úplně přesně jsem odpočíval, akorát mě nezaplatili jeden komín Mladý Boleslavy. A potřeboval jsem peníze, ne, abych se vůbec mohl připravit na ten svěťák někam. No a teď jsem řekl, že žádný nic dělat nebudu, ne. A oni, Honzo, prosím tě, neboj se, nic se nemůže stát, sedni si na komínovou lávku, ta komínová lávka je úplně nová, prostě podívej, chromová, nemůže se vůbec nic stát, to je nesmysl, jako ne. Jenom budeš sedět a ze sedu takhle postavíš komín. Nebudeš chodit, nebudeš dělat nic. Já jsem říkal, tak jo, no. Tak jsem tam seděl takhle, úplně jak teď. A takhle mi podávali cihly a já jsem takhle stavil komín. Ne. A oni na mě, Honzo, pojď na to, Honzo, pojď na svačinu. Já jsem se takhle jenom postavil, ne, a takhle jsem se opřel o to zábrat, takhle jsem stíral tu maltu. No, úplně normálně, to by dělal každý, úplně tam se život nikdo nejistil, tomu nevěřím. No, akorát ta komínová lávka byla špatně přidělaná celá. Oni tam ty komunici přidělali blbě. Ona se takhle celá otočila, ne. Jak se celá otočila, tak jsem chytil ten komín a jel jsem po té střeše, ten komín se rozebral samozřejmě, ne. A viděl jsem tam ty sněháky, ne. Mě to bylo na staré střeše, ne, a ty sněháky se narovnaly a tam byl ještě takový lehký sníh tam byl, ne. A ta střecha byla do L-ka, ne, takže jsem viděl to, jak jsem fakt pomalinku jel, to nebyl žádný fofr, ne. Tak jsem skočil po tom žlabu toho L-ka, dokud to tam byl ten, ale ten žlab se celý takhle urval, já jsem si vypadal ve filmu. A pomalu také jsem padal na to náměstí a spadl jsem na náměstí asi ty vole, nevím, ze čtvrtýho patra, vole, ne. A také jsem zůstal na čtyřech. A říkal jsem si, ty vole, to byla klika jak svině, ne? No a ta lávka mi spadla na záda, že jo? já jsem si, ty vole, a teď mě proplíchly, ty vole, 7 žeber zlomených, zlomená lopatka, ty vole, ne? A proplíchly žebrem plíce, ne? No a pak už jsem se na to úplně vysral. Šel jsem do Prahy a tady jsem vlastně postavil stěnu v Týnský. Našel jsem si fitko, vlastně tady to. Za 2,5 roku vlastně to fitko začalo běžet tak, že vlastně někomu bylo otvírat další. A to vlastně jenom díky tomu, ne, že bych měl nějak peníze nebo něco, ne, ale ještě udělá jméno. Protože já jsem takový jiný trenér než všichni ostatní trenéry kulturistiky, ne. Jak lezeme všichni, že jo, tak že jsme takový jako víc kamarádský, víc friendly, víc otevřený, víc jako mě podávat tu ruku, díváme se přímo do očí, takový ty věci, co ty lidi na to nebyli zvyklí z té kulturistiky, takže těch lidí jsem přivedl fakt jako hodně. Takže vypadá to, že se mi splní sen a budu mít fakt jako jedno takový z nejúspěšnějších fitek v Praze. Že vlastně začal jsem líst s mým tátou, který mu říkali všichni Karešák. A táta byl vlastně můj takový největší vzor v mém životě, který vlastně mám i do dneška. Táta zahynul tragickou smrtí, když byl líst v Německu. A do dneška nikdo neví, jakoby, co se přesně stalo. A způsob, jakým spadnu, tak nejpravděpodobnější, jakoby, co jsme se všichni odvodili, je, že
vylez na vršek a řekl drž. A jeho kamarád rozuměl zruš. A já jsem tehdy byl líst okolo Imstu a oni mi volali, že táta spadnul a že ho vezou do Drážďan. A já si pamatuju vlastně, že já jsem okamžitě nasedl do auta a jel jsem maximálně rychlostí, co mi tehdy auto dovolilo, až mě zastavili dokonce policajti, že jsem překročil rychlosti všude, kde to šlo. Tak jsem každému vysvětlil, že musím za tátou, že umírám v nemocnici. Já ho jediný ještě viděl, jak tam leží, a viděl jsem aktivitu mozku, viděl jsem rentgeny, viděl jsem všechno. A když potom vlastně byl ve skaláku pohřeb, a když jsem viděl ten dav lidí, co tam je, ne, ten dav, jak všichni tátu prostě oplakávají, ne, jak tam všichni prostě při písničce, to všichni známe, jak zpívá Špinarová Tenkrát na západě, kterou dneska slyším, tak ještě dneska mám slzy v očích. A já když jsem tam viděl, jak vlastně všichni tátu měli rádi, tak jsem si říkal, že to je vlastně ta cesta, kterou přesně já chci jít. To lezení opravdu, jakoby, co mě táta naučil, tak vlastně to kamarádství, to do konce života budu mít prostě spojený s mým tátou. A já tím způsobem jsem chtěl pokračovat úplně stejně se svojí dcerkou. Bohužel mi to nevyšlo, jsme se rozvedli. Zase klasicky to každý lezec asi může potvrdit, kdo prostě má vztah, takže a ta žena neleze. Tak je to velmi těžký, protože já prostě neznám nic jiného, když mám volno, než musím jít na skály, ne. Já jsem to zkusil, že jsem zkusil nějakou dovolenou, kde se neleze, a já jsem zjistil, že já radši budu v práci. Já to prostě každému říkám, já jsem takový, já to prostě nedám. Když ten člověk ten volno má, tak prostě musí jít líst, ne, tak to prostě je jako ne. A jedno, jestli leze pětky, šestky nebo osmičky, to je úplně jedno. Ale ten pocit na skalách, ten prostě je takovej, že prostě to nedá jako prostě se skloubit, aby to znáš, jo, takže tak to prostě je. No. Jo, tak on to vezní prosečnice. Někdo to milujete, a doufám, že většina lidí. Někdo mi za to nemá rád. Tenhle lom, vlastně, když jsem poprvé sem přišel, tak to bylo takové jakoby, takové místo, kde se scházeli trampové, tam nemají chajdu nahoře. Tak já, protože jsem si říkal, že tohle místo je fakt jako ideální, aby tady nějaké cesty vznikly. A aby tady vůbec nějaký byly, aby jich tady nebylo třeba jenom sedm, tak jsem řekl, že jediná šance je tady udělat nějaké cesty, jak znají uměle, vysekat neboli vyvrtat. Prostě líst tady bez toho sekání by nebylo možný z důvodu toho, že to je buď hladký, anebo to jsou ani hladký, tak je strašně drolivý, ne? Takže základ byl jako to drolivý dát pryč, až na pevnou skálu a pak z toho nějaký modelovat chyt, ne? A nebo nějaká trhlinka, když někde je, tak prostě trhlinku zvětšit a použít prostě, co na té skále vůbec jde. Někde jsem použil spodňáky, někde prostě lišty. Takže ono to bylo motorová pila, že jo, udělat tady přístupovku nějakou, potom jakoby pomalinku začínat zleva doprava, já jsem vždycky dělal ze zhora ty cesty. Nejdříve to, co vlastně je možné udělat jako přírodně, pak už to nešlo, takže jsme začali vrtat. Je to lezení 30-35 metrů a je tam obtížnosti od 5A do 8A+, myslím, tam je, ne. Neříkáme, to budu udělat ještě někdy znova, že asi prostě to by se všechno jako zlikvidovalo, ne, nebo něco to nejde. A tohle si myslím, že ta prosečnice na to jsme fakt hrdé a klidně bych to udělal znova. Všichni za Magora, ne? Že prostě hlavně jakoby se zbláznil do fitka, a to není vůbec pravda, ne? Já to beru, že nic se člověk musí živit, ne? Ale já hlavně jsem lezec, jo? Není jako prostě... Všichni vidějí pumpičky hned, ne? Ale to vůbec nejsem, jako. Já jsem nejčastnější tady, ne? 1, 2, 3...